Tak už jsem Takže zapl. jsme tady a no, teď jsme to právě přeskakali a mám nějakou černou obrazovku tady. A jsme zase, ej cože, jsme zase u turbíny. Elektrický křesl. Oh my god. Hej, já nic nevidím. Fuj, ne, já tam nechci, ne, nechci na elektrický křeslo, ne. To nejde ani. Ne? Ne, tak to je dobrý. I always make you remember again, no matter how deep you bury me. Pošle, posranej, ty vole. No to taky nevím. A zimou vím, někam mám jít dál. Asi zase dál, že jo, to křeslo. Asi jo. Kuži tam jako... Jo, jasně. Tady se... Jo, chodba se otevřela, dobrý. Ty král. Proč jdeš jak posranej? Nevím. Jo, konečně už můžu sprintovat. Jo? Už jsi prošel okolo všech těch košilí? Jo, další loading. Já ještě nemám loading, já pořádu jak posranej okolo košilí. Ne, nemám loading. Juchu, už máme baterku a všechno. Fakt? Jo, černá obrazovka. A žárovka vedle nás. Kecáš. Hej, nice, kde to jsme? Nevím, ale jdem doleva, protože ty dveře jsou zamčené. Fakt? Oh. No jo. Co to za sračky, teď musíme chodit spolu, jinak zabloudíme asi to. Hej, tak to nevím, já... Já bych tady skočil dolů, tady je žebřík, tak já jdu dolů. Já taky. Au. Nějaká kanalizace, cože? Oh. Fuj, světýlko. Fuj. Ne, hej, ne. Tady zase bude vodní příšera. Asi jo. Ne, doufám, že ne. Jo, je tam, ale je tam zavřená. Za těma dveřma. Elektrický křeslo, zatopený, dobrý. Co to tady je? Hello Needle. Oh, ne, to si děláš srandu, já budu muset... No jasně. Tu příšeru. Stopro. Ne, počkej, ono si... Ne, ej, ona si to odvírá sama, ta příšera. Ona sem jde, vlastně jde, sakra, ona jde. Sakra, hej, zdrhej. Jeď. Ona jde po mně, ona jde já po mně. Já vím, no. Ona jde po mně, to je svině. Ty myslíš, že to mám jít? No a jako já nevím, asi jo ne. Já bych se možná ještě podíval tam nahoru. No, tak to se sprintujeme nahoru? No já jdu nahoru, protože... Wow, já taky. Protože ty příšery se fakt docela bojím. Jau, jau, jau. Jau, jau. Wow, to bylo hodně těsný. Ty asi taky docela bojím. Ty král, tady to bude určitě lepší, no. Sice je tady nějaký elektrický výboj, ale to je jedno. Au! Fuj. Dveře, hej, dobře. A to bude, na to určitě bude ten Hollow Needle. Jo, ne, ale... cože? Ne. Sakra. Cože to je? Či no, oni jsou otevřený. No jo, oni jsou ode... Co to je? Fyzika trošičku. No. No. Aha, všechno obrácený vzhůru nohama. To je krutý. Král. Zkusím otevřít čuplík. Čekaj, já se tady rozsvítím. Ne, i ono to nejde. Jo, jde, dobrý. Jde. No hned vedle těch dveří, jakoby světlo. Jakoby, je. Jakoby tam to no. A někdo mi píše na Skype, ale to je jedno. Já se tady odehru skříň a v ní nic není samozřejmě. A ty vole, co tady máme dělat? Tady asi nic. Jo, tady je nějaký string. Co? Jasně, nějaký pavučina nebo provázek nebo něco. Kde, co? Tam jako v té místnosti, jak je vzhůru nohama, tak jak tam máš takový ty bílý ty stojany nebo co to je, tak na zemi tam je string. Jo, dobře, ty. No aj, já nevyskočím zpátky. Oha, tady je židla, dobrý. Tak. Jdeme dál. Tak a já bych... Doprava. Já to vidím tak, že asi budeme muset jít na tu vodní příšeru. Počkej, já hej, ne. Ne, já jdu taky doprava, ale... Tam je nějaký... Klíč, no. Klíč. Počkej, a páčka. Ne, jak se to zaseklo. Bez háčku ten klíč nechytím. A teď máme přece ten string. Without a hook? Aha, jasně, počkej, tak... Počkej, tady je nějaká páčka. No, já jsem už s ní hejbal, zasekla se jakoby vepředu.
Počkej. Teď mě napadá spoustu možností, co dělat, ale tady v těch obrácených dveřích už asi nic nebude. Spíš mě napadá, že asi musíme jít k té příšeře. Asi jsi to pro, no, tam dál. Asi jo, no. Tak jdeme, no. Co jiného nám zbývá? Ty, já to úplně prosprintuju. No taky. Ale tak stejně nás kousne, že jo, nebo zabijí. To je možný, to, ale... To se nedá dát bez toho, nebo dá? Jo, musí se to dát, když sprintuješ, tak je to v pohodě, ale... Ej, tady nic vůbec není. Kde není? No tam jak je ta příšera, tak tam nic není. Co tam je? Jenom nějaký světlo a nějaká divná chodba. Takže tam... Nebo ne, žádná chodba, prostě tady není, jenom vůbec nic tam není. Ok, takže... Zpátky takže já jdu zase nahoru, no. Ty krávo... Jak mám sakra chytit ten klíč? Nějaký háček nebo... K čemu vůbec je ten klíč? No, to bych se teda věděl. Combination doesn't work. Ona už to není ta elektrika, ty vole. Tady nějaká truhla. Truhla? Jo. Co v ní, diamanty? Klíč, nebo co to je? Prdele... No jo, ne, vlastně, ona je tu truhla. Jo, vlastně. Je tam nějaký ten háček, jak na to potřebuje. A ona nejde odevřít. Jde tím. A to máš ten Hello Needle, jasně, jo. Jde se brát. Háček, jo, a tím chytneš ten klíč, jo. Jasně. Mě to nejde sebrat. Jo, už jo, už to mám, dobrý. Tak a teďko si to jakoby spojíš. Jo, jasně. Ale k čemu klíč, že jo? Nechám to zatím. No to ne, no. To ne? Tady jsem žádný dveře právě neviděl, tak nevím. Takže máme klíč, no a co s tím jako? No, co s tím? Já se zkusím vrátit zpátky, tam by možná něco mohlo být. Baterky mám celkem hodně, takže si můžu svítit pořád. Jo, to ten. Tyjo, ale to už natáčím aspoň 2 hodiny, ne? Už zase, tyjo. Jo, tady jsou vlastně ty dveře, jak jsi říkal, že jsou zamčený. Jo, na začátku, jasně, už mám zase černou obrazovku. Jasně, já taky. Dobré, ty jsi zase nějaký velký hole. Utíkej, Ravidaj. Cože? To je tvoje poslední šance. Jsi až srandu, ne? Hej, ono mě to chytá, ty vole. No mě ne, taky počkej. Ne. Já jdu do exitu, dělej, jeď. Jeď, ty vole. Jde exit. Tady je exit, tady jsou nějaký podělaný dveře. Jeď. Padám dolů. Letím dolů. Jak jsem otevřel? Yes, mám to. Dobrý, mám tady nějaký obrázek nějakého elektrického křesla. A co bude teď? Tak to bylo hodně krutý. To teda. Takže. Takže. Oh, to je hustý. Cože, to si smetí, vole, kam si děláte? To já nevím. A nic tady není. Nic tady není, A mám nějaký zase rozhovor. Ježiš, dveře jsou otevřené. Cože? Další místnost, dobrý. Prohledáme šuplík. Dělej, otoč se. Nic. Nic, nikde? Nic. I shall probably use elevator. Aha, že musím použít výtah. Tak já jdu dolů. Cože? Dolů jedu. Jsi rychlej, tak dělej. Jedeme dolů. No, jsme dole, super. A co tady jako? Dolů úplně jako? No, já jsem byl úplně dolů, no. Takže to můžeš prozkoumat třeba jinde, jak chceš, ale... No, tady nic není. Tady hodím 360 na schodech, pěkně, tak. Nic není? Oh, takových dopisů!
Cože? To si děláš srandu. Počkej, kde? To mám jako všechno prozkoumat. Oh my god. Tak jo, no. Cože? A to jsou prázdné. No, třeba v nějakém něco bude, že jo? To prozkoumím. Já se snažím. Já jdu dál. Zase je tohle, tyhle. Nic. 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 A nic nebude. Myslím taky, že ne. Ale tak kdyby nahoru, že jo? Co to sakra je za lagy? No, dobrý. Nic. Zase ne. Lagy. Hej, to nejde. Oh. Tak. Co to je za sračky tady venku? Ty jsi venku? No, ale jako venku, no. Já nevím, co to je. Tak už zbývá jenom poslední možnost? Nic. Dobrý, jsou úplně prázdný. Tady je úplný hovno. Oho, tam nic není, jo? Tak chodím sem tam a nic to není. Vůbec, jo? Tak... Vůbec nic, jako tu není. Nějaká díra. No, tak pojedeme třeba do dvojky, ne? Mhm. Tady bylo úplný hovno zase. Ty krá... Počkej, no. Kde se to mačká, kurva? Jak se to mačká, jako normálně úplně to zmáčkne, že ho myší? V tom výtahu, ale jakože. Kdy to? Kde jsou ty čudíky, já nevím. Aha. No jo. Tak to budeme tady asi muset něco udělat. No. Tak to je teda úplně prdel. Jako obvykle, že jo? No, zase hledací čas, že jo, takže... Takže zase vůbec nevím, co tady máme dělat a navíc vůbec nemám žádnou baterku, protože ani nemůžu dát tabulátor, protože vůbec nevím proč. Tady nic není. Je tady nějaký železný plot a nějaký dveře? Ne, to nejsou dveře, počkej, co tam je? Aha, jenom nějaká stěna. Super. Ha, lavička, lavička. Hej, dopis. Lavička v parku. Je na něm něco? No jo. Hey, loading nějaký, cože? No kde to je víc? Huh? No jo? Sebrat na dopis. Já už jsem ho sebral. Mhm. Co to je? Jsme kde venku už? Ne, počkej, to je zase tady, jasně. Kroky. A, co to? Co jsi někam teleportoval? Ne, já nechci být na samotce. Opravdu si myslel, že tě nechám být, Davide? Jo, myslím si, že mě necháš jít. Konec! Fakt? Yes! No, no. Ej, dohráli jsme White Knight! Asi... Sice za 2 měsíce, ale... Ale i tak jsme to dohráli, že jo? Takže úplně super. No tak, jak bys to ohodnotil? Já? Ty? No, já nevím. Jako... Od číslo jako do desítky třeba. No jako od jedničky do desítky, jako říct nějaký klady, zápory a tak. No, tak 7. Z 10. No, to by docela šlo, no to já bych dal asi taky nějak tak. Protože jako většinou ty puzzle ty mě fakt celkem hodně naštvaly a jak jsme tam vždycky strašně bloudili, tak to mě taky celkem naštvalo, ale jako jinak to bylo celkem dobrý, celkem hodně promakaný, jakože i ten dubbing a ty textury změněný úplně všechno, takže to bylo celkem dobrý. A jako rozhodně teda jako dobrý zpestření hry, no. No. Takže asi necháme doběhnout titulky, ne? Předpokládám, že nebudou tak dlouhý. Co? Ještě jsem si myslel, že tam bude víc lekaček a víc zombíků a tady toho. To jo, no, ale zase tolik tam toho nebylo, řekl bych, že tam bylo víc těch puzzlů než těch zombíků. To jo, no, to je celá škoda. To jo, ale i tak to bylo celkem dobrý, jo. To jo, no. Celkem to šlo, no. Dlouhý to bylo taky, jako stejně. To jo, na to, že to je jenom mod do amnézie, tak to fakt docela šlo, no. Jak dlouho vůbec jsme to nějak hráli, nevíš? Jakých 5 hodin? Ne, to asi nějak ne, to ani ne. 4, 3, 4 nějak možná. Nějak tak asi.
A ten konec, on byl hodně epický. To jo, ty vole. Takový úplně halus celý, ne? No. David's story has ended. See you in another story. Tanzhajdar.com. Tak jo, takže to bychom měli. Titulky nám skončily. Krásně jsme to okecali a doufáme teda, že jste si tenhle ten fail lp užili. Že vás to bavilo. Ano, the end. A to bylo asi tak všechno, ne? OK, takže u dalších videí zase čus bambus. Zdar.